Americká centrální banka Fed pokračuje v razantní podpoře americké ekonomiky. Včera schválila takzvanou druhou vlnu kvantitativního uvolňování ve výši 600 miliard amerických dolarů. Jinými slovy, v následujících 3 čtvrtletích odkoupí z volného trhu dluhopisy za 600 miliard dolarů. Co to bude znamenat pro americký dolar v krátkodobém a dlouhodobém horizontu? To je mé otázka na Jaroslava Tupého, výkonného ředitele ze společnosti fx2business.cz. Tak skutečně americký Fed překonal očekávání investorů, jak už jste řekl, tak to očekávání bylo 500 miliard dolarů, ta skutečnost je nakonec 600 miliard dolarů. Toto zvýšení skutečně podpořilo snahu investorů dávat svá aktiva především do těch rizikovějších aktiv, to znamená přímým důsledkem tohoto zvýšení nebo tohoto výsledku druhého kvantitativního uvolňování byl přímý růst těch rizikovějších aktiv, to znamená rostly indexy, začalo posilovat euro vůči dolaru, takže americký dolar v tom krátkodobém horizontu začal ztrácet a začíná se blížit té hladině 1,41, kam se dostal vlastně dnešní ráno. A jaká je vaše dlouhodobá prognóza na dolar? Z hlediska dlouhodobé prognózy nejsme už tak pesimističní vůči dalšímu výhledu dolaru. Sice dolar v současné době oslabuje, nicméně až dopadnou ty skutečné výsledky tohoto přílišného uvolňování finančních prostředků na trh, tak samozřejmě pak to dolaru bude pomáhat a dolar by mohl zpátky posilovat.